tohle tak jsou chyby, které nesmíš udělat před tímto před nejnovějším updatem v Brawl Stars. První chyba tak je to, že si necháváš svoje blingy. A utrácej je prostě za skiny, které chceš. Já teďka zrovna nemám dost blingů, ale prostě utrácejte za skiny, které fakt chcete, ty blingy. Protože třeba tady tento skin, jako tento se mi zrovna moc nelíbí na Fenka. Jako ten, komu se líbí, tak prostě kupte si ho. Jo, protože potom to bude víceméně o náhodě. Jo, nebo jako pokud teda to nebude Legendary nebo Mythic. A PowerPointy, ty se nebudu úplně hodit, ale OK. Další chyba tak je neplnění tohoto Keep Brawl Alive eventu, protože můžeme získávat různé skiny, blingy a prostě další věci. Takže fakt to plňte, jo? Fakt to plňte. 5 milionů, máme dát 5 milionů views na Brawl Talku třeba dneska. A já si myslím, že už to tam je. Prostě to plňte, jo? Fakt to plňte. Další věc, tak je otevírání Star Dropů. Otevírání Star Dropů není teďka chyba. Prostě jako otevírejte. Otevírejte Star Dropy. Otevírejte. Fakt prostě otevírejte. Jo? Otevírejte co nejvíc Star Dropů. Jsem zapomněla, jak těžké zdarilo. A mě to vypadlo. Nebo? Tak OK, jsem zpátky v lobby. Jo? Já si piknu baze. Můj oblíbený brawler teďka, ale na Daryla nemá jako nikdo. Jo. Další chyba tak je teďkom docela neplnění rekordů. Jako vy si řeknete, Vojta Rešek, ale rekordy jsou ta nejhorší věc na Brawl Stars. To se nedá plnit. Nebo jako neříkám, že máte plnit takové ty úplně zbytečné rekordy, které vám dají jenom ty record pointy do chlubení. To je prostě zbytečné. Ale prostě plňte třeba tady toto. Za Finks třeba, jo? Jo, nebo za Franka tady. Prostě plňte. Protože potom, jestli máte Siriuse, tak za Siriuse prostě to plňte jako. Prostě plňte. A nebo kde jsem viděl ten Legendary Star Drop. Jako plňte ty, které vám k něčemu budou, na ty Star Dropy. Jo. Prostě jako potřebujete prostě jako to teďka Star Dropy a strašně moc teďka. Já vím, že rekordy potom to updateu budou totálně k ničemu, ale jako dělejte to. Já bych řekl, že mám tak 1000, ale prostě to plňte ty rekordy za Star Dropy. Já neříkám, že máte plnit takové ty třeba title, kolektátor, když máte jedničku. Ne, něco, co je vám úplně zbytečné. Ikonik. Prostě to neplňte, jako tady žádný Star Drop nezískáte. Plňte jako ty graffiti artist. Takže spreje, takže jaký se tady koupí? Třeba tento se mi líbí. Ten má. No prostě jako kupujte si prostě jako spreje třeba, abyste vyplnili rekordy, protože oni sníží šance na skiny. Takže prostě kupujte nebo jako dělejte ty věci, které vám jsou za Star Dropy.
a kupujte si ty skiny, jo, na baze. Na baze se mi tady líbí nějaký ten, ale když na něj nemáte, tak prostě jako prostě se snažte nějak získat hromadu blingů. Protože já vím, teďka v Brawl Passu sice bude od příštího updateu hodně blingů, ale prostě no, dělejte to teďka, Megapik. Jako ten už byl, tak jako toto nevím, kde je, když tak jo. Takže jako prostě ten, kdo plnil Megapik a získal z toho blingy, tak má výhodu. Já vím, že to neplnil asi nikdo, ale OK. Další věc, kterou do nového updateu musíš udělat, tak je prostě získat co nejvíc brawlerů. Mám si koupit tu Mac. Získat co nejvíc brawlerů, protože potom, nebo jako neříkám, že to musíte nějak nutně, ale získat co nejvíc brawlerů, protože potom tak budete jich tady mít zase miliardu. Teďka tak jako přijdou 3, takže tady zase se vám 3 ty, anebo to prostě odemíkat, jo? Já si to Mac koupím, jako někoho lepší, beru Mac. Ale jako za legendárku se vyplatí, ne? Za legendárku se to vyplatí. Ultra Brawler, tak. Koho si mám vzít, Kaze nebo Siriusa? Já si vezmu Siriusa. Sirius je lepší, to se bude. Já prostě jako, berte si brawlery, které jako fakt chcete, protože potom přijdou další 3, které třeba nestihnete odemknout a potom tak budete odemykat třeba posledního tady brawlera. Juju třeba budete odemykat, pokud ji nemáte. Jo, jako posledního brawlera, třeba tady, tak vám bude chybět jenom ta Juju třeba. A teďka tam přijde zase další brawler. Takže jako zase prostě tu Juju si neodemknete, takže prostě jako pokud máte gemy, kupujte si, získávejte prostě toho co nejvíc. Fakt jako prostě teďka je to hodně důležité, protože potom třeba se vám líbí nějaký skin na nějakého brawlera, třeba na Mac, který se mi tady líbí. No. Toť tento. Tento mi přijde pěkný. Jo? Tento mi přijde pěkný, jako sorry, ale tento je pěkný docela. Jo, tak a teďka jako to. A zase přijdou další skiny. Zase prostě kupujte brawlery, na které se vám líbí nějaký skin. Jo, a potom prostě, anebo jako plňte tady prestiž. Tady máte potom jeden skin, pokud ho teda nemáte. A tam máte prostě skin, pak. I updateu. Co? Jo. A další věc, kterou do nového updateu musíte dělat, a jako dělejte to pořád, tak říkejte Glowymu pořád Glowbert. Pro všechny to pořád je Glowbert. Ať to ještě Supercell změní. My chceme Glowberta, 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 my chceme Glowberta. Glow je strašné jméno, Glow je strašné jméno, Glow je strašné jméno. Glow je nějaký nový brawler nebo jako co? Glowbert, chceme Glowberta. Dobré, stačí. Další věc, kterou jako nedělejte, prostě nedělejte, prostě si to, já vám to teďka zakazuji dělat, jako zakážou vám to úplně všichni, a to kupovat tady XP doublery. Reálně kdo by utrácel 25 gemů za 1000 XP doublerů?
Já vím. Tady jako se vám to zdvojnásobí ty questy. Ale jinak jako to,